Zdravím lidi. Dneska jsem byl po druhý v kině na novém Jokerovi, protože ten film je úplně masterpiece, mistrovský dílo. Jo. Byl to tak neskutečný zážitek, že jsem si to musel zařadit do svých top 10 nejoblíbenějších filmů, kde mám vedle toho samozřejmě trilogii Temného rytíře, že od Christophera Nolana, kde Jokera stválnil posledně, že jo, legendární Heath Ledger, který za to dostal vlastně posmrtně Oscara. Doteď jako nejuznávanější verze vlastně Jokera. Byly tady trochu obavy právě před tímhle novým filmem, jestli Joaquin Phoenix dokáže vlastně se vyrovnat. Ale vlastně je to celku jedno, podle mě ale se vyrovnal slušně, jo. Možná i předčil. A oba dva jsou skvělý. Obě dvě ty verze se mi líbily prostě, jo. Ale tady to je vlastně první film, kde Joker dostal plno prostoru prostě, jo. V tom Temném rytíři posledně. Tam Heath Ledger byl spíš vedlejší postava a byl víc mysteriózní, že se o něm tolik nevědělo. No, věděli se nějaký detaily, jo, ale... Ale nebyl to vloženě film jenom o Jokerovi, jo, a tady to bylo vlastně, to byla sonda do duše, jo. Člověka, který z začátku chtěl přinášet radost lidem, chtěl je bavit, že jo, chtěl je těšit, že jo, nějak. A pak se prostě něco stane v životě toho člověka a úplně ho to radikálně změní, úplně. Se z něj stane monstrum, to byste nevěřili, co se dokáže prostě člověku přihodit všechno, že jo. Jo. A doteď mi to úplně, doteď to mám v hlavě ten film, úplně mě zaskočil, úplně fakt. A to jsem měl očekávání vysoko, to jo. Ty trailery, co jsem koukal na ukázky předtím, ty se mi líbily. Ale to očekávání jsem si právě nastavil docela vysoko a... Ale nakonec to dopadlo víc než dobře, jako mě to fakt překvapilo. Celá ta transformace z dobrýho člověka na maniaka, to je... Úžasný, jako. Sice víte, že ten člověk pak není dobrý, že je zlej, ale sami vidíte přesně, co k tomu vedlo, co všechno se mu stalo prostě, aby se prostě takhle snížil, jako vlastně, aby se z něj stalo takový, jo, psychopat prostě, že jo. Pěkná hudba tam byla od islandský skladatelky Hildur. Jsem o ní teda moc neslyšel, ale posledně právě složila hudbu k tomu letošnímu seriálu Černobyl, že jo. To bylo podle skutečné události, že jo, ta katastrofa v Černobylu se stala, to je, jo. A to je podle mě, pro mě taky jako jeden z nejlepších seriálů, co jsem asi viděl, jako má to sice jenom 5 epizod ten Černobyl, ale fakt hutná atmosféra. Takže ta skladatelka složila právě hudbu poslední k Černobylu, takže tady k tomu se to hodilo, tady k tomu se hodila úplně jako suprově, jako úplně, jo. Teď nevím, jestli to moc řve. Teď to je hudba ještě z té předešlý trilogie z Temného rytíře povstal právě. Doufám, že mi toto neslumí to video. Já jsem to předtím zkoušel nahrát vlastně tu hudbu a nestalo se to, tak doufám, že to bude v pořádku, no. Já tam dám, tady mám ten soundtrack přímo z toho novýho Jokera, ten, tak můžu popustit na pozadí. Tam jsou jenom ukázky teda, jo,
Hildur, jak se jmenuje ta skladatelka? Hildur, to ani nepřečtu. Gionadotir. Gionadotir. A ještě tam vyprostřed ten takový... To je jejich zvláštní písmenko v té islandštině, nebo co, já nevím. A to pustím. Úplně jsem se v tom filmu až někdy stotožnil, jako jo. Ale zase, co všechno on tam prožívá, ten Arthur, že jo, ten, ještě než se z něj stal Joker, že jo, tak se jmenoval Arthur Fleck. A on chtěl se stát, že jo, jeho sen byl vždycky stát se prostě stand-up komediem, komediantem, nebo komikem, no prostě. Jako máte HBO na stojáka, tak něco podobného takového. No a jenomže měl nemocnou matku, která byla trošku poblázněná. A pak o ní zjistil ještě pár dalších věcí, jako celou pravdu, jo. Bylo tam pár zvratů, jako nečekaných tom. A dobrý, jako... Násilí tam jako je. Je to krvavý, ale není to zase moc, jako jo. Nebo čekal bych třeba o tu jednu, dvě scény víc, jakoby toho Jokera, že jo. Vyloženě. Ale jako stačilo to ve výsledku, jo. Nemuselo to tam být víc krve, jako nebo tak, ale... A hlavně to má tu atmosféru neustále takovou tíživou prostě. Úplně ta existenciální tíha na vás dolehne. Ještě ve spojení s tou hudbou. Ty záběry na ně, jak jde prostě do schodu úplně, že jo, zhrzený, chodí do lékárny prostě pro ty svoje prášky, že jo, antidepresiva nebo co, ty vole. Pak jde do té nemocnice, že jo, do toho blázince, prostě. Po každý je tam, po každý to je prostě zdrcený, jo. Každý ten záběr, tak špinavý ulice, že jo, prostě ten Gotham. To město, že jo, ve kterém se to odehrává, to je prostě temný, všude samý bezdomovec, že jo, nebo takhle, spodina, že jo. Pak začne narůstat vlastně celý to napětí v tom městě, že jo, plno, všude plno odpadků, krys, jo, a bohatí. Jo. A postupně ty chudí lidi budou víc a víc naštvaný na boháče, že jo, všichni, co mají hodně prachu, že jo, tak je nechají ty chudší pod nima topit se, že jo, v těch sračkách, že jo. A prostě v těle těch podmínkách se stane, že někdo takovej prostě zešilí, jo. Když se k tomu, jo, to prostě se objeví, jako někdo to nevydrží prostě psychicky, jo. A když jsou ty okolnosti horší a horší, že jo, ten... Tak to nemá daleko od šílenství potom, že jo, no. Takže jak tenhle verze Joker, tak Heath Ledger, jako myslím, že oba dva superový Jokerové. A... jsem chtěl zmínit. Někdo? Jo, tady mám ještě figurku. Pro ukázku, to je právě Heath Ledger. Z Temného rytíře. To už je 11 let starý film, no ale tu figurku mám 10 let, už ty vole dobrých, no ty vole. Od Toys. To vypadá. Zaměřím. No, akorát se mu trošku urvala hlava, takže on jí tam má jen tak to položenou. A levá noha vlastně taky. Nebo pravá. Pravá noha prostě tady. Já jsem s ní jednou vohnul a ona prostě praskla, no, to je plast, že jo, pod tím. Kamarád.
Takže tak. Ještě bych sem chtěl vysvětlit rozdíl mezi narcistou, psychopatem a sociopatem, jo. No s tím tak trochu souvisí, že jo, s tímhle filmem, s tím Jokerem. Právě narcista je někdo, kdo nemá empatii, že jo, k druhým lidem. Nedokáže se vcítit do života jiných lidí, jo. Postrádá jakoby emoce, nebo neumí si představit situaci druhých lidí, že jo. Snaží se prosadit, jo. Co nejvíc umí prostě, jako jo. Snaží se přesvědčit vždycky toho druhého, že ho potřebuje, že musí být na něm závislý, jo. To je narcista, no. To je právě první stupeň, jako jo. No a pak je druhý stupeň a to už je psychopat a sociopat, jo. A psychopat a sociopat, ty vlastně postrádají tu empatii taky, jo. Nezajímají je pocity druhých, bolest druhých, utrpení druhých, jo. Ale navíc nemají výčitky, jo. Nemají pocit viny, že udělali něco špatného, jo. Prostě jdou přes mrtvoli takový lidi, jako jo. A dá se říct, jako, že plno dnešních hlav, že jo, ředitelů velkých korporací dneska jsou údajně psychopati, jako jo. Jinak by nedosáhli toho postavení, co mají vlastně, že jo, takhle velký. Jo. Prostě buzerou lidi, že jo, prostě, aby dosáhli prostě co nejlepší výsledku, že jo. Jo. No takže to je rozdíl mezi narcistou a psychopatem, že psychopat navíc nemá vlastně ten pocit viny, nemá výčitky vůbec, jako jo. Narcista udělá něco špatného, že jo, ví, že způsobuje třeba nějakou bolest, jo. Jo, udělá to, ale pak má z toho výčitky, má špatný svědomí z toho právě, ale psychopat vůbec, jako jo. No a pak už je malý rozdíl mezi psychopatem a sociopatem a ten je to, že psychopat se narodí, jo. Psychopatem se člověk rodí, prostě to už má jistý náznaky v dětství, jo, že se to projeví. Jo. Ale sociopatem se člověk stane, jo. Sociopata vytvoří právě společnost. No a v tom případě je to Joker, jo, sociopat. Jo, v popisu, když jsem koukal na popis toho filmu, tak tam psali právě, že nesprávně, že neúspěšný komik zešílí a stane se z něj psychopatický vrah, jako jo. Ale měl by tam být sociopatický vrah. Ale tak to už je takový rozdíl v té psychologii, se pak tady to prostě rozlišuje, no. Tak to je takový detail jenom. Psychopatem se člověk rodí a sociopatem se stává teprve v životě. Záleží na podmínkách, které vyroste a prostě ta společnost kolem ho vytvoří, jo. Teď je otázka, jestli takový lidi prostě nesou zodpovědnost za svoje činy, protože já nevím, jestli šílenství jde. Tak proto nejdou do vězení, že jo, takový lidi, proto jdou do léčeben a takových věcí, že jo. Jo, tak asi tak. Psychopat. Jo, ale názor nebo obhajoba psychopata, když udělá něco špatného, může znít takhle, jo, že psychopat vám řekne, já bych se neměl omlouvat za své činy, protože já jsem se takhle narodil. A sociopat by zase řekl, ne, já bych se neměl omlouvat za své činy, protože mě společnost vlastně vytvořila. Jo. Proto se tak chovám, protože okolí mě změnilo. Jo, ale tak jo, takže tak, no. A právě viděl kdysi
jednu doktorku, která vysvětlovala tady ty rozdíly, no, tak jsem se zapamatoval z toho. No a ta reporter, co to s ní probíral s tou doktorkou, tak on je psycholog, no, psycholog. Ne, psychiatr, psycholog. Ten reportér, co to s ní probíral, tak říkal svoji zkušenost, říkal o své kamarádce, která chodila s klukem, ale pak se s ním rozešla, jo, po roce. Jo, rok spolu chodili, rozešla se s ním, ale ten kluk to špatně nes, jo, ten kluk to nedával. A byl z toho úplně fakt jako na dně, jo. No ale po nějaký době, já nevím, jestli po pár letech se zase dali dohromady, jako jo. Se zase dali dohromady. Ale ten kluk, jelikož byl údajně psychopat, tak, nebo svý sociopat, že jo, to z něj udělala ta holka asi, že se s ním rozvedla předtím. No tak ten kluk, jak se dali dohromady, tak dělal jakoby nic, že jo. A čekal normálně celý rok jí miloval, že ho zahrnoval láskou, kupoval jí to a to prostě. A celý rok čekal, aby jí pak mohl říct, že se s ní rozešel. Jenom kvůli tomu, že ona se s ním předtím taky rozešla. Že si jí chtěl pomstit. Jo? Takže to je taky psychopat. Jo, prostě se chtěl pomstit. Chodil s ní rok a chtěl jí udělat to samý, co ona udělala jemu, jo? To říkal ten reportér, co tam seděl. No, to taky zajímavý. No. Tak to byla taková vsuvka malá. Ale doporučuji, určitě na to běžte, dokud to je v kinech. Já možná určitě půjdu se podívat ještě na dubbing. Jak zní. No, toho se trochu bojím, teda, ale snad to nebude tak strašný. A je to i vtipný, je tam občas to dobrý takový vtip, ale není to zase přehnaně vtipný. Ale furt je to temný. Těžko se mi to vyjadřuje, těžko, ale prostě zážitek jako úžasný jako. To bych na to nešel znova, že jo. A to jsem měl to očekávání fakt vysoko, jako. A o to víc mě to právě pak překvapilo, jo. Já se většinou nesnažím dávat, že jo, filmům jako nějaký přehnaný očekávání, protože pak jsem zbytečně zklamaný, jo. Ale v tomhle případě to byla fakt bomba. A ještě jsem mohl říct tady, v tom filmu si ten Arthur, ten Joker, on si psal knížku, takový deník, a tam si psal vtipy nebo poznámky, že jo, různý, a jeden ten dobrý vtip, nevím, jestli vtip. No, je to smutný, no, ale dobrá myšlenka, jo. On si tam napsal vlastně. Nejhorší na tom mít duševní poruchu je to, že lidé očekávají, že se budete chovat, jako kdybyste ji neměli. No, ještě jednou. Nejhorší na tom mít duševní poruchu je to, že lidé očekávají, že se budete chovat, jako byste byli zdraví, jako byste tu nemoc neměli. To je frustrující asi, že vám nikdo nevěří. No, nevěří. No, ale pak se to nabalí, že jo, nabaluje. A ten člověk už to pak nechce ignorovat, že vám něco provede, něco zlýho udělá, no, už. On tam často zmiňuje prostě, že si přijde bezvýznamnej. Chodí taky k psychologovi.
A v tom diáři, v tom deníku měl napsanou větu, že jeho smrt, jak to bylo, jeho smrt, teď přesně nevím, jeho smrt by byla vysvobozením, nebo jeho smrt by byla prostě pro něj lepší, než tenhle ten život, co má, no, nějak v tom smyslu, že by se chtěl zabít radši asi. A ještě něco tam řekl, ty vole, co vole? No, teď nevím, asi musím vzpomenout. Ale dobrý soundtrack. No, ty ukázky už došly. Tyve, co tam říká, já mám teď brouka v hlavě normálně, já mám brouka v hlavě a nemůžu se ho zbavit. The worst part. Worst part of mental illness. People expect you to be because you don't. Já si vzpomenu tady. Ten film je fakt zneklidňující, jo. Fakt neustále. A ten konec je úplně boží. Ten konec, to vrcholí úplně. Já nemám slov prostě, já nemám teď slov, jako, ale určitě to doporučuji. Určitě. Já furt přemýšlím, co tam řekl, ty vole, co tam řekl, ty psycholožky, ty. Ty, tom deníku. Kolik? 23 minut, ty vare, už. Ten to zase protáh, ty vare. Koukám na ČSFD, to má 91%, ty. 12. nejlepší film. Já se nedivím, no to vyhrál na festivalu v Benátkách. Z těch všech filmů, co tam byly, tak získalo první místo. A tak jsem si řekl, jako no, když už takhle na festivalu komiksově film uspěje, to bude fakt slušný dílo asi. Možná i toho Oscara dostane příští rok. Já bych mu ho dal, jako. A za hudbu určitě tak. Za plno věcí bych dal nějakou cenu, protože ten celek to bylo prostě zážitek. Kouknu se na galerii, co tam je. Put on a happy face. Jo, už vím, měl. Už jsem si vzpomněl konečně, ty vole.
on často tam opakoval v tom filmu, že má pocit, jako by nikdy neexistoval, jo, jako by vůbec nežil prostě, jo, že nikdo o jeho existenci nevěděl. Ale pak se stala změna a lidi si to začali všímat, toho jeho života. A vlastně jak potom úplně se přeměnil, tak vlastně asi našel sám sebe, nebo jo. Když... Už prostě našel svoji existenci, už smysl života, no. Zvrácený smysl života, ale... Pro každý má svůj... Každý si najde svůj jiný, že, smysl života. No. Takže to by bylo k tomu, no. K Jokerovi. Doporučuju. Dokud to jde v kinech, tak na to jděte. Jo, tak tady to ukončím. No, tak dík, že jste se prokousali tady tím dalším monologem. Tuhle stu. No, původně jsem chtěl zase, že jenom 10 minut zhruba nebo kolik a už je to zase skoro půl hodina. No a co, no tak to chvíli trvá, no než to... Když se rozjedu svůj prout myšlení. No ono už je taky 4 ráno, ale. No. Tak to je taky tím, ale. Už spánkový deficit. Tak jo, končím.